teď si jdeme zahrát v Ultimate Edition. Mě to, já jsem to chtěl začít tady, jakoby ve hře, ale nějako mi to nešlo. A ta hra se jmenuje by the way FNAF Ultimate Edition 3. Dvojku jsem hrál, moc se to bavilo, ale tu nevím, jestli natočím. Jo, natočím. To má být jako sister location, ale takže si to dáme jako speciál za 150 odběratelů. A dlouho jsem by the way nenatáčel, ale už. No fakt, že už budu natáčet. Já jsem už to hrál, už to... Je tu noc 2 a je to pěkná sněhá. Nechápu tam vůbec nic. Nechápu tam skoro nic. Jen tady jsou ty vrsty. Co to je? Kdo se nám neměl? What the fuck? Vypni to! Co do kamery? Tam. Co to je za... Já si mutnou helmu. Dobře, už začí. Ježiši. Tohle by the way, to je Freddy, co teď... No, co ještě. My jsou teď... No tak pojď doprava. Kamu ne? Ne, ne, já nevím, co mám dělat. Tohle? Jo, tady jsou ty hosty. Kamu mě? Bata, what the fuck? Já. Já se řeknu. Dělej. Jsem to mít rychle za sebou. Tak, ty jsi asi vyněl. Ty jsi kde, vole? No tak ty jsi tady. Ne, tak kde jsi? Ty... Oh, to je lefty! To je lefty! To jsem vůbec nevěděl. Come on, sure! Come on, tak to je ulten a tak je tohle nevěděl. Protože když jsi někde lefty, tak je to tohle ulten. To je fajn, mate. Vle. Ne, vole! Já se bojím toho lefty, jo. On nedělal žádný zvuky. To byl Vidret lefty! To jako by Vidret Freddy lefty. Já nevím, jestli jsi to viděl, ale... A zmizni! Zmizni! Dobrý byl jako se mní. Já jsem debil, já jsem nezmačku. Tady si někdo řík, to byl Baldy. On je teď Baldy asi, ne? Tak to si chvíli. Když je ty pojď. Co on dělej? Zase. Pojď je to nové? Tak oni jsou agresivní, tak. Ne. Kam ty jsi tady furt? Já mám ani čas. Já to nechápu. Kam ulev ty? Bude trošku se sklidní. Ne. Ty tu... On tam je furt. Je voda na tenhle v téhle ruce už stve. Blokni se. Dobrý blokos. Blokosem. Ne, z toho už je. Kam zmizí, ty vole. To je Enard. To je nějaký divný, přeletěný Enard.
No to je nějaký... Jo, je to jenom. Převlčený. Jo, je. Ty bezijáku. Já nevím, co na tebe. A to schovat. Já mám z tebe panický strach. Ne! Kam udělej! Look off! Kam on, co s ním? Look off! Yes, kamo! Tak to je hardcore, to je šňák. Kamo! Já nevím, co s ním, a teď je tady na třetí. Kolik točíme, jo? Tak si dáme ještě. Dáme si... Tohle poslední noc, jestli to ne... Já nevím, jestli to vůbec... Dám, kámo. Ne, teď bude to jeho... Je to nejde klikat. Tak tohle nechápu. Dobře, už můžu. Takže ty opět tady budu. No. Já se si dáně baldy pískáv. No myslím, že... Kam jde do prýle s těma reklamami? No! Dělej! Kámo, tak to je pěkná sáčka. Blokni se. Ty jsi tady. Ne, on je tady. Ne! Dělej! Kámo, já tady přijdu a to... Teď přijdu asi o nervy tady. Za 2 lajky budou další díl. Já se můžete těšit a... A jo, jo, dejte lajky prostě. Kam to teď dělá celou dobu, ne? A teď ty tady budeš, co? Teď půjdeme dělat tohle. Já se ti bojím. Já tuhle hru nemůžu hrát. Protože je strašně náročná. Já bych mu to šel za sebou a... Ne, to je nejlepší. Kde jsi? Tak to za multimát mě dát. Jo. What the fuck do you do? Kam dělej? Můžeš to udělat? Konečně. Kam? Já nevím, jestli to dělám já, ty. Tak ty vole. Co to je? Co to je? Dělej! A u něho co bolí? Co to je stále bolou reklamy? Nem typu jsem se s ním. Kam jděte do prdel s těma reklam? Nemůžu, ok, tak... To je retardovaný... Možná vám tu hru dám do popisku, abyste si mohli taky zahrát. A trpět jako já. Nemám tu! Wow, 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 wow.
pavouku, trápil. Tak to můžeme skvěle ukončit. No, příště uděláme noc čtvrtou a jestli to půjde, tak uděláme i noc pátou. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte fakt like a za další díl. Mu za dva lajky budou jdou, kde je čtvrtá noc a pátá noc. Takže, čuuu.